Děkuju. Kde jinde se dostanete kočárem skoro až domů? Jsem u Pládia, naproti kotva. A jaký je ten byt uvnitř? Pojďme se podívat. Nejlepší nakonec, vylezete z bytu a jste na terase, která je takhle velká. No, teráska dobrá, ale pojďme se podívat ještě ven. Kam se podíváme nejdřív? Kultura pár kroků, dneska zrovna dávají Labutí jezero. Tak přátelé, tuhle nikde jinde, než na Starém Městě neuvidíte. Nádhera. Skvělý gastro, fine dining nebo klasiku, všechno na jednom místě. A noční život. What else? Pokud rozbijete prasátko, tak si se můžete jít něco hezkého koupit. Je, kočárky už ne, tak už mám dost. Tak.